Tak jo, tak jdeme dalšího fitu. Zkouším nejvtipnější TikTok triky. Here we go again, kámo. Here we go again. Opět lifehacky. Jste nadšený. Stejně jako já, že jo? Jo. Jo, Vítku, už jsme se nemohli dočkat. Je mi to jasný. Nemohli jste se dočkat, ale furt tady nemáte odběr na tomhle svém kanále. Vydejte odběr a my jdeme na první lifehack. Teďka pokud se... Můžete mi jako vysvětlit, co je tohleto? Tomu jako fakt někdo věří, že tohle bude fungovat? Ach jo, ty vole. Teďka pokud se... Mně se líbí, jakoby, jak si borcovi, když to zvedá, třesou ruce a ten, jakoby, ten balónek jako jde nahoru, dolů. Pokud se doma nudíte a máte dlouhou chvíli, tak si můžete díky roušce, určitě jste ještě plný roušek doma, neříkejte, že ne, tak můžete udělat normálně vlastní letadlo lomeno horkovzdušný balón. Jo, přesně tak. Budete potřebovat zapalovač, roušku a svíčku s izolepou. Přilepíme roušku ke svíčce, takhle za uši, každá jedna strana, vohneme ji. Normálně můžeme ji vyslat až do vesmíru, fakt. Věřte mi. Pokud tohle bude fungovat, tak nevím, podle mě to je jeden z těch lepších triků, co jsme tady jako měli. Už počkej, a jak já to udělám, abych tak, ani to musím zapálit, jo, abych nezapálil roušku. A nyní by měla vzlítnout. No tak, vzlítni, mám nějaký vadný kus asi. Počkej, tak takhle, když to nechám, tak. Můj bože, to vyšlo vůbec podle plánu. My jsme propálili díru do roušky. Nebudeme o tom mluvit. Kámo, já kdybych byl majitel toho bytu teda, tak nevím, jestli tam jako Vítu chci nechávat jako samotnýho. Víš to třeba bez kamery, aby si třeba něco neudělal, on je sám, jako sám sobě škodný jako. Co to asi je, vole? Je dost geniální a jsem na sebe vnitřně naštvaný, že jsem na něj nepřišel dřív. Co budete potřebovat? Brčko, kartáček a lepidlo. To je vše. Uděláme z toho takový jako dva v jednom, rozumíme si. Vezmeme si lepidlo, potřeme krásně tuto vrchní část. To je vončo. Zkusit se možná i nepřilepit Vítku jako k sobě, to by bylo taky super. Tak to by mohlo možná stačit, možná jsem to tam až moc. Nyní vzít brčko a tak to krásně ho tam přilepit. Ježíš, já jsem to tam dal asi sakra moc. Přilep se! Ne! Tak to tam nechám a chvíli počkáme. Víte, jak vole prostě, no. Mezi co tam můžu udělat, že si tak jako odstřihnu tohle z toho. Ten má si připálám dneska fakt jak na výtvarce. Výborně. Ne, já jsem se k tomu přilepil. Já fakt nejsem dobrý kutil. Kámo, to je prostě neuvěřitelný, Dejdo. Později, co máte už všechny neuvěřitelný. A přilepený brčko ke svému kartáčku na zuby, se konečně můžete jít napít. Nyní, když už přijdete ke svému oblíbenému zrcadlu, teda umyvadlu u sebe doma, tak se můžete jít napít. No není to nádhera? Lepší než si koupit nějakou balenou vodu, co? Zapneme vodu a... Můžete pít? Já mám hrozně teplou vodu, proč mám tak horkou vodu? Wow! Kámo, prostě vidíte, kámo, úplně jiný člověk, hochu, on prostě nežije v tady tý, prostě galaxii, hochu, on je úplně od někud jinut. Wow! Není to banger? Nádhera! Já jsem to špatně vypočítal, no. Jiná dimenze, stopro. Teď to je úplně jiný, wow, úplně těžký si to vzít a jenom. Jsem se mal potopil. Dobrý. Jaký sakra tohle to využití absolutně netuším, ale můžete si udělat normální, jak to pojmenu, tiskárnu z čínské papriky. To je přesně tam vidím ty čínský znaky. Úplně přesně, všude, tady třeba vlnka, čárka dolů. A to tak, že vezmete svůj krásný oblíbený černý fix, pomalujete. Jo, prostě maluju na svoji čínskou polívku. Určitě to hrozně maluje, jo. Kde mi to padá? V těchto chvílích se říkám, Vítku, co to děláš se svým životem? Fakt, já prostě maluju na čínskou polívku. Dobrý, tak nyní, když mám celou pomalovanou čínskou polívku. Škoda polívky. Tak vezmu čistý papír a... To je ono. Prostě to nefunguje, jako ten, co jste si mysleli. Myslím, že to dělá blbě. Na TikToku. Proč by to mělo fungovat? Však to není fix, to je trotl. Počkej, co to je? To počkej, co to je teda? To stačí natřít barvou?
Kámo, on to dělá ale podle lifehacku, propiska. Ty jsi propiska, vole, to byl fix. Podívej. To je kreten, fakt, že to je propiska, ty vole. To je fakt kreten. Kámo, tak on to ještě neudělá ani dobře, ty vole. Prostě to nefunguje, jako ten, co jste si mysleli. Nevěřte všemu, co je na TikToku. Proč by to mělo fungovat? Ach jo. No tak vidíš, pardon, máš pravdu, ano. Další lifehack je pro nás jako dělaný, teda. Spíš pro Sáru, jo, hele. Sára, pokud prostě neumíte zacházet s želičkou na vlasy, spálíte se, au, au, au. Tak pro nešiky, jako jsme my. Vítě na tebe reagovat na jeho herním kanále, no to snad ne. Ideální řešení. To se pak podívám. Toho budete vypadat, že je druhá. To, že já reaguju na jeho, to já můžu, ale že on bude reagovat na mě, tak to... Takže máme exemplář Sáru a věšák na prádlo, který budeme potřebovat. Jak vidíte, Sára už je na své... Sára už je na své pozici a... počkej. No, okay, nyní vezmu vlasy, zatočím je, tak... Výborně, nyní vezmu kolíček a přiděláme tam. Druhá část, tohle nebude perfektně fungovat, podle mě je perfektní, naprosto perfektní a nebál bych se říct, že až jako geniální nápad. Vezmu zase kolíček, přidělám. Perfektní, takže nyní si například Sára může číst noviny, jo, a vlasy se udělají sami, není to nádhera? Veliká nádhera. Pak jsem musel já utrácet za nějakou žehličku na vlasy. Vůbec nepotřebujete v dnešní době. A few moments later. Nyní po nějaké době zjistíme, zdali to funguje. Wow. A pozor tady, tady jsem to úplně moc nepovedl, přiznám se. Ukaž se nám. Ale jo, docela ne. Dobrý, takže nepotřebujete žádné natáčky. Takže od té... Vidíte, holky? K čemu si kupovat takový drahý věci, když stačí jenom obyčejný sušák? A máte to na dvě činnosti najednou, na prádlo a na vlasy. Ty dva v jednom, ty vole, jebetí. Ne. No, to byl souhlas. Já jdeš jenom. Jebě? Tak tohle to je úplně kokot na tom TikToku, ty vole. No. Baterkou vajíčko, ano, to přesně něco udělá, ano. Tak, to je přesně jasný fyzický úkaz, když natřeš vajíčko baterkou, že vajíčko začne svítit, nebo já nevím, co začne dělat. Jo, dáš to do vody, dáš tam vidličku. Toho lifehacku. První, co jsem si všimnul, tak byl hnedka ten střih, když to ten borec zkoušel. Všimněte si pozorně, pustím vám to video ještě jednou a všimněte si, jak mezi tím, co dává tu vidličku dovnitř a co jí zase vytahuje, je menší střih, takže si myslím, že... Menší střih? Tomuhle říkáš menší střih? Že to fungovat úplně nebude. Co my víme, třeba tím, že prostě dáš baterku a takhle jí voliskáš vo vajíčko, tak to třeba bude fungovat. Jdem to vyzkoušet. Takže, tady mám vodu, hodně soli budem potřebovat, takže hodno to tam nasypu. Ve velkým, prostě bude fakt, že hodně soli prostě. Co já vím, třeba to bude fungovat, jo? Nyní, tímto potřít 5 sekund vajíčko. Nevím absolutně, jaký to má význam, můžete mi to napsat do komentářů. Já nevím, už to bylo třeba 5 sekund, asi jo, tak. Tak, a nyní se jdu rozloučit se svojí vedličkou. Jak nečekané, co? Tohle funguje ne s 1,5V baterkou? No to mi ani neříkej, ty vole. To je píčovina, vole, jakože otřu jako nějakou baterku vejce, vole, a ono to tak jako najednou teda. Co tě... Střih? Oh, wow, jak je to možné? Wow, to jsem nečekal. Dobrý, co? Jo, funguje to, 100%. Zázraku, ty vole, Jsi taky malej chemik. Kámo, tady ten magor, ten je úplně mimo, ty vole, se mi zdá. Co to jak nafouklo, ne? To je najednou. To je takový malej, ty vole...
jak se tomu říkalo, Happy Meal, vole, v Mekáči. Prostě u mě máš hračku, vole, no. Tenhle ten TikTok říká, že v Colgateu, přímo v té zubní pastě, se nachází taková věc, co nasadíte a má, já nevím, a můžete si to jako nasadit navrch a... Kinder vajíčko, no to taky. Venku za zvuk, takhle. Bydlení v centru je fakt sranda. To věřím. Co upřímně, mně to přijde jako totální blbost, protože Colgate používám i normálně a přijde mi jako, že bych už o tom asi jako věděl, kdyby to tam bylo. Uvidíme. Tak, otevřu to. Fakt, Vítku! Že to je fakt, ježiši. Dobré, kýdnu to na to. Kamo, co to dělám? Taková škoda pasty, fakt. To je okay, vymačkám všechno, aby se jako neřeklo. To je fakt nechutný. Krása. Teď to máme prázdný a teď by se to mělo nacházet někde v této pastě. Nic tam nevidím. Kde to je? Je to scam. Hej. Nikde to tam není. Prostě... Nikdo tam není, věřte mi. Prostě jsem celý od pasty. Kámo, já už to nezvládám, tady ty TikToky, vole, co to, nejde to asi ten kreten, že ne, vole. No, to někdo jiný, naštěstí, vole, už. Počkej, co? Takže, zapnout flashlight. Volum na 100%. Počkej, what? Nyní, na 3 sekundy kameru, 1, 2, 3 a zatočím. Ježiši. Nevím, mám akorát poškrabaný telefon, já nevím. Počkej, vyzkouším to na nějakým jiným povrchu. Myslíš, že máš telefon na 35 tisíc, ty bo? Nevím, nefunguje to, zase jsem se napejtil. Ach jo. Ježiš, já jsem se elektro pavouka, ty vole, jebeti. Ano. Takhle, dámy a pánové, když polezou pavouci, tak vy stačí vzít si vysoký boty a oni z těch bot upadnou. Pokud jste nevěděli, tak pavouci nikdy nelezou po stromech, po stěnách. Ne, to je blbost. Oni tam nejdřív musí mít schody, aby tam vylezli. Jsem rád, že to neskoušíš, vole. Já no, slov. Kámo, zdá se mi to, nebo víte, je čím dál tím horší. Ne, určitě ne.